Náš vzácný host, jeho excelencia Václav Klaus. Príjemný dobrý večer. Nech sa páči. Pozývam vás na pódium. Kde si naozaj spomíname na našu históriu. A ja som nedávno bola s vašou pani manželkou v Prahe na Československom diplomatickom večierku a takisto sme spomínali na naše krásne, úžasné vzťahy. Ako si spomínate na to rozdelenie? Tak ja, už je to strašne dávno, ale spomínam si na to a myslím, že je tisíc dôvodů, aby Slovensko takhle oslavovalo, ako dneska oslavuje tento okamžik. To byl významný den tehdejší doby a myslím, že je úžasné, že i taková malá obec jako Stará Bystrica je schopna udělat takovouhle obrovskou slavnost, která není jenom pro tuto jednu malou obec, ale pro celé Slovensko. Nedovedu si představit, že by nějaká malá obec taková to uměla udělat v Čechách. Tam by byl tak maximálně nějaký rock festival nebo něco takového. A to, že Slovensko tohle ještě umí a drží, je velmi cenná věc. I tady ta vystoupení, i těch dětiček malých ukazují, že máte zainvestováno do budoucnosti. My s manželkou velmi oceňujeme, že jsme pozváni na tuto vaši dnešní oslavu. Ne, poprvé už jsme tady byli před 2 lety, velmi nás to tehdy zaujalo a potěšilo a proto jsme přijali znova pozvání, abychom se dneska přijali. Já jsem pamětník těchto událostí. Já jsem tehdy byl hlavním vyjednávačem za Českou republiku a jsem rád, že jsou tady přítomní mý dva významní partneři z tehdejší doby, tehdejší předseda vlády, pan Vado Mečiar a tehdejší předseda Slovenské národní rady a potom prezident Slovenska Ivan Gašparovič. Takže to já bych jim chtěl poděkovat. My jsme tehdy věděli, že děláme nesmírně zodpovědná rozhodnutí. Jestli si to, jestli s tomu někdo nevěří, tak to bych chtěl každého o tom ubezpečit a přesvědčit. Myslím, že se nám podařilo, tady bylo řečeno na Nobelovu cenu, nebo já myslím, že o Nobelovy ceny nejde. Jde o to, jestli jsou pro občané obou našich zemí a já myslím, že ti proto jsou. Jestli nám někdo, nějaký papaláši, kde si v cizině dají cenu, to není až tak strašně důležité. Takže já si pamatuju tyto události. Myslím, že se nám podařilo něco mimořádného. My jsme to také dělali s plnou zodpovědností. Vývoj za těch uplynulých 32 let jednoznačně potvrzuje, že to bylo rozhodnutí správné, že to bylo rozhodnutí potřebné, a vývoj obou zemí za těch více než 30 let to jenom potvrzuje. Já myslím, že to cítí každý. Já jsem přesvědčen, že u nás v Čechách, ale zde na Slovensku také. To je důrazná věc, kterou bych chtěl říci. My jsme vždycky říkali, že mezi Čechy a Slováky jsou nadstandardní vztahy. Já na tom trvám, že nadstandardní vztahy jsou. Jsou to nadstandardní vztahy zemí, jsou to nadstandardní vztahy národů, jsou to nadstandardní vztahy normálních lidí. Neznamená to, že vždycky v každé chvíli si padnou do noty nejvyšší politické reprezentace. Myslím, že tohleto zrovna v této chvíli prožíváme. Já jsem jenom přesvědčen, že to je dočasný obláček na jinak čistém nebi a že zase velmi dobře i ty naše nejvyšší politické reprezentace, ty dobré vztahy mezi našimi zeměmi potvrdí. Je to v zájmu nás všech a je potřeba, aby nás ty reprezentace tady ze Staré Bystrice slyšeli. Proto jsme tady, abychom tohleto naprosto
jasně, jasně řekli. My v České republice Slovensko pozorně sledujeme, i když máme pocit, že vy nás víc. Tady vidím, jak každý mě říká, že viděli minulý týden tohleto a tohleto v televizi. Tak to obdivuji a jsem tím vždycky znovu a znovu zaskočen. My jsme pozorně sledovali i poslední události ve vaší zemi, zejména tragický atentát na slovenského premiéra Roberta Fica, který, ubezpečuji vás, nás šokoval stejně jako kohokoliv z vás. Já si vzpomínám, že před 2 lety na tomto pódiu se mnou stál Robert Fico a také řečnil z tohoto pódia. Já si dobře vzpomínám na jeho vystoupení. Já jsem pochopil tehdy tady z tohoto místa, že to je vystoupení autentického politika, který miluje svou zemi, svůj národ a který to, co dělá a říká, dělá pro tuto zemi a ne pro potlesk nějakých zahraničních tribún nebo něčeho takového. To já myslím, že je něco, co politici by měli dělat a myslím, že to tak bylo. Přejeme mu samozřejmě všichni co nejrychlejší uzdravení. Máme mnoho věcí společných, v něčem se lišíme. Já myslím, že občané obou našich zemí si přejí, aby co nejrychleji došlo k zastavení války na Ukrajině a že my to ze Slovenska slyšíme velmi zřetelně a velmi, velmi hlasitě. A je to dobře. Vy v tom máte jednu velikou výhodu. U vás je, jestli to mohu posuzovat zvnějšku, u vás je soulad mezi tím, co si myslí lidi ve Staré Bystrici a všude jinde a co dělá dnešní vláda slovenská. Bohužel u nás tento soulad neexistuje, ale já věřím, že i to se brzy změní. Já už nebudu prodlužovat, máte tady spoustu vzácných vašich domácích hostí, tak ještě jednou za sebe i za manželku, bývalou paní velvyslankyni, tady děkujeme za pozvání, rádi jsme sem přijeli a když nás někdy pozvete, tak ještě rádi znovu přijedem. Děkujeme pěkně. Jeho excelencia Václav Klaus, děkujeme za vaše milé slova. Děkujeme.